si odváží zlaté medaile základní umělecká škola Jirkov v vystoupení IS. Takže vyfoceno, protisk, tak tamhle vzadu pak uděláte rozhovor z televizní holky, gratulujeme, zlatá medaile a rovnou se dáme do kategorie děti, zase mažoretky z pompony, základní umělecká škola Jirkov, opět a získávají zase zlato a to za choreografii. Gratulujeme, samozřejmě, pokud rodiče by chtěli si udělat fotku zblízka, samozřejmě můžete tady předně přímo k nám, ať to nemáte moc dálky, to platí pro všechny kolektivy, pro celé vyhlašování. Pokud si chce někdo vyfotit zblízka, přijďte. A kluky, ještě tamhle úsměv do objektivu. Počkejte, ještě tamhle máme. Ještě jeden úsměv, a výborně. Díky, odraz diváka. Přistoupíme k napínavější kategorii a to byla kategorie juniorů, mažoretky z pompony, tam už to bude zajímavější. Máme tady 3 místa, takže na 3. místě a bronzovou medaili získává základní umělecká škola Žatec. Strašení ve filmech, tak pojďte holky si pro bronzovou medaili.